Tak dobrý den, jsem rád, že se zase potkáváme. Také dobrý den, já doufám, že ta debata dnešní druhá, která už bude na toto téma, že bude zajímavější, protože od té doby, co jsme spolu mluvili před několika dny, se vlastně odehrálo tolik nového a zvláštního, že je skutečně o čem debatovat. Tak začněte, vy toho víte určitě víc, máte tady spoustu papírů. Tak ty papíry, to jsou poznámky, které jsem si přinesl z předešlých debat, protože ta situace v Afghánistánu, která se odehrává od okamžiku, kdy začaly odcházet poslední vojska z Afghánistánu, ukazuje na skutečně dramatický vývoj. A ten dramatický vývoj ukazuje právě to, že pravděpodobně afgánská vláda, která vždycky působila v celku optimisticky, která v čele prezident Ghani mluvila o zářných budoucích zítřcích Afghánistánu, tak nebyla ani zdaleka pravda. A co je pro nás, kteří jsme podporovali naši misi a působení v Afghánistánu po těch 20 let, je obrovské zklamání to, jak se zachovala afgánská armáda, která de facto nekladla odpor nebo jenom velmi omezený Talibánu. A to, co se odehrávalo v posledních dnech v Kábulu, to si myslím, že je opravdu apokalypsa, se kterou jsme se snad ještě v minulosti nikdy takhle nesetkali. No, vzhledem k tomu, že tohle to není médium, které by bylo aktuální, dává se to na internet. Takže asi divák, který se tím bude sjíždět, ani neví, že se setkáváme 18. srpna 2021 a když se na to podívá za rok, tak si nedá dohromady, jaké události zrovna byly. Ale bavíme se o Afghánistánu krátce poté, co protivládní jednotky hladce a bez boje ovládly celou zemi. No. A sešli jsme se tady asi před 10 dny, kdy jsme ani jeden neměli tušení, že něco takového může nastat. Tak ta debata, která se vždycky odehrávala kolem té kredibility afgánské vlády a státního zřízení, to vždycky poukazovala na to, že jsou tam určité problémy, které zcela evidentně omezovaly efektivnost vládnutí v Afghánistánu. Velmi často se mluví o korupci, klientelismu a celý ten systém, že de facto byl tímhletím ovlivněn. My jsme od roku 2001, kdy vstoupili nejdříve vojska Spojených států amerických a později s nimi i Britové a následně potom i další spojenci ze Severské aliance a další partneři s cílem zlikvidovat buňky teroristické organizace Al-Qaida, případně ještě dalších, a vytvořit v Afghánistánu jakési odpovědící prostředí pro to, aby se dál z Afghánistánu nešířil teror do celého světa. Vlastně jsme tam byli 20 let. V té první fázi jsme dělali všechno pro to, aby se ten hlavní úkol, který tam byl, to byla ta likvidace Al-Qaidi, to bylo vyhledání Usáma bin Ládina a jeho dopadení, které bylo sice provedeno na území Pákistánu, ale ten úkol byl splněn. A ten třetí hlavní vytvořit také si podmínky pro to, aby Afghánistán si zvolil tu svoji budoucí cestu. Tuto část jsme ukončili v roce 2014 na 30.12., kdy ta takzvaná bojová mise byla překlopena do mise výcvikové, a která měla za cíl mimo jiné připravit to zbrojené síly a bezpečnostní složky Afghánistánu na to, aby byla Afghánistán soběstačný a schopný odolávat případnému budoucímu tlaku Talibánu. I když v těch dalších letech od toho roku 2015 přece bylo znát, že Talibán skutečně nabral na síle a začal znova ovládat řadu okresů i měst, přece jenom ta pozice byla relativně vyrovnaná. Bohužel asi pravděpodobně ten signál, který přišel s tím, když prezident Biden potvrdil, že skutečně Spojené státy americké odejdou,
z Afghánistánu a že odejdou do 11. září 2001. Ten odchod byl poněkud zrychlen. Tak na jednu stranu to byl pozbuzení pro Talibán a asi pravděpodobně morální nebo šok pro afgánskou vládu, ale především pro velitele štáby a vojáky, kteří Talibánu de facto přestali odolávat, odevzdávali zbraně, předávali území. A tak jsem řekl na začátku, to, co se odehrálo v Kábulu, to byla ukázka totálního kolapsu toho systému, který byl budován de facto od roku 2001. No, já už jsem tady minule zpochybňoval ten důvod, proč se začala ta celá 20letá nekonečná akce v Afghánistánu, tedy to, že odtamtud pocházeli, nebo že tam se zbíhaly všechny nitky těch útoků z 11. září a ani si nemyslím, že by Afghánistán mohl být líhní pro teroristy, protože já se na to dívám velmi prakticky přízemně. Tvrdím, že krom toho, že Afgánci nikdy neměli ambice exportovat islám, oni jsou vlastně nacionalisti a islám je nějakou součástí jejich kultury, ale nechtějí to šířit dál. A hlavně to, co tvrdím, je, že i kdyby se u nich usadili nějaké teroristické organizace, které údajně, jak se teď říká, měly nebo mají za cíl páchat atentáty v Evropě, tak jako co je tam můžou cvičit. Jo. Nechají je tam udělat řidičský průkaz kategorie C, aby potom mohli snáze s nákladňákem vjet do lidí, nebo co. Terorista, který má operovat v Evropě, tak především musí vědět, že nemá nosit turban na dlouhý fousy, musí znát jazyk a prostředí, aby nebyl moc nápadný. A já nevylučuju to, nebo ne, nevylučuju, říkám, ano, to je pravda. Na těchto územích, jako je Afghánistán, jako je Pákistán, jsou spíš indoktrinační střediska. Ale rozhodně ne, rozhodně bych to nenazval výcvikové tábory. To nedává žádný smysl. A nebezpečí terorismu se nedá řešit armádní akcí, která má rozpočet jako několik ročních rozpočtů naší milované vlasti. Tohle by měla řešit imigrační politika, protože, abych parafrázoval Leninovo, elektrifikace plus Sověty rovná se komunismus, tak já říkám, imigrace plus islám rovná se terorismus. Sám islám není terorismus, když je na svých územích. Imigrace je problém, ale třeba v kriminalitě. Ale tyhle ty dva faktory, když se dají dohromady, tak to potom představuje potenciál pro terorismus v Evropě. A takže myslím si, že tohle to není záležitost pro armádu. Je to záležitost pro imigrační úřady, zpravodajské služby, zejména vnitřní, a pro policii. Ale že tohle se od začátku nemělo řešit armádou. No, tak bavíme se o dvou věcech ve skutečnosti. Za prvé, Al-Qaida byla skutečně ustanovena, ta první základna v Afghánistánu. Samozřejmě, že teroristu nebudete učit, že nemá nosit turban, to je logické, ale budete muset naučit střílet, budete muset naučit například používat různé časovací systémy, budete muset naučit toho člověka, aby použil trhaviny a jak je má použít. To jsou všechno věci, které nemůžete učit tady někde za Prahou, protože to přináší potřebu toho prostoru, potřebuje tam mít skutečně i to vybavení, včetně těch trhavin a podobně. To zkrátka se musí dělat někde, kde ten prostor k tomu bude a budou k tomu podmínky. A ten Afghánistán, ten ty podmínky, nebo lépe řečeno, Taliban v Afghánistánu umožnil, že vedení Talibanu komunikovalo s Usámou Ládenou, Ládenem, to je také zcela zřejmé. Myslím si, že ta debata sice může být vedena na různých úrovních s odkazem na různé zdroje, ale v každém případě tomu tak bylo. Že
byl Afghánistán jediným zdrojem terorismu na světě, to si myslím, že nikdo neřekl. Ten zdroj tam skutečně byl, ale víme, že těch ohnisek je mnohem víc a neměli bychom to zase generalizovat jenom na Afghánistán, anebo jenom na Al-Kaidu. To je, myslím si, zcela zřejmé. Ale v tom okamžiku, kdy to bylo po úderech 11. září, a kdy nevěděl nikdo pořádně, co se vlastně děje, co se může stát, co může být dalším krokem, tak ten úkol zněl toho, kdo to udělal, toho musíme zlikvidovat, protože může provést něco podobného. A já si myslím, že i my v České republice jsme kalkulovali, jaké jsou časové možnosti zabránit tomu, aby teroristické nebo letadlo, které bylo uneseno teroristy, nebylo zaměřeno na Pražský hrad nebo na Václaváka, něco všechno možného. Ty všechny úvahy tady probíhaly, protože skutečně ta situace byla značně nepřehledná. Taliban, o tom moc dobře víme, že Taliban je regionální organizací, jeho cíl je Afghánistán. Já věřím tomu, že teď, když se znova dostal po tom roce 2001 k moci a bude zase pravděpodobně řídit dění v Afghánistánu, takže zůstane tou organizací, která se bude zabývat jenom Afghánistánem. A tak, jak slíbil, nebo tak, jak je dohoda z Dauha z jara 2020 se Spojenými státy americkými, takže nebude trpět zase opět nějaké teroristické organizace, jako byla Al-Kaida, případně i v určitých fázích je Islámský stát na svém území a neumožní, aby se ten terorismus projektoval mimo území Afghánistánu těmito organizacemi, o kterých jsem mluvil. Pokud to splní, tak podle mě není důvod, proč bychom měli o Talibánu mluvit jako o organizaci, která ohrožuje Evropu nebo ohrožuje Spojené státy americké. Uvidíme, jak se ta situace bude odvíjet, protože dnes ty informace jsou takové, že v některých oblastech Talibán je skutečně smířlivý, pracuje nebo se snaží pracovat i s těmi místními obyvateli. V jiných oblastech je velmi radikální a k těm vraždám to dochází. Myslím si, že ta situace se bude nějakým způsobem asi sklidňovat, bude se dostávat do nějakého relativního normálu a tam potom se může provést vyhodnocení, co vlastně bude nebo nebude Talibán za organizaci odpovídající už za chod státu a jak se k němu postavíme. Já pořád nedokážu přijmout tu tezi, že z Afghánistánu, že Afghánistán hrál výraznou roli při organizaci těch útoků 11. září. To jsem neřekl, ale... V tom případě teda nevím, proč se útočilo v Afghánistánu. Al-Kaida v Afghánistánu a Taliban, který jim umožnil tam fungovat, připravovat se a být vysílání. Ti, kteří řídili ty letadla, tak byli většinou Saudi, kteří se vycvičili v komerčně ve Spojených státech amerických. Ne, že by si nechali navést simulátory do Tora Bora a tam se učili lítat. To je právě ta teze, kterou já fakt zpochybňuju, že teroristi, aby se zorganizovali a vycvičili, potřebují nějakou celou odlehlou zemi. Vůbec takhle není. Ty si můžou hopkat někde po lesích Oregonu na západě Súdánu nebo v Líbii, to je jedno. Ale to, co skutečně oni potřebují, aby mohli být efektivní, je umět se chovat v prostředí, ve kterém mají tu akci provést. A to je problém migrace spíš, než teda něčeho, čemu říkáme výcvikové tábory teroristické. A k tomu Talibánu. Já zase tvrdím, že Talibán ve skutečnosti neexistuje. To je náš konstrukt. Talibán skutečně existoval v poměrně krátkém období v 90. letech, kdy po odchodu Sovětů byla narušená ta tradiční rovnováha, kdy každé území si vlastně vládne samo
a objevily se tam síly, které měly pocit, že dokážou ovládnout větší část, než jim tradičně náležela. A začala tam skutečná občanská válka mezikmenová, která se vyřešila podobně, jako třeba se vyřešila občanská válka v Somálsku, kde tomu začaly říkat islámské soudy, kdy jediné, co dokáže překonat lojalitu vůči pokrevnímu spříznění, je náboženství, je islám. Takže Tálibán v této etapě pod egidou islámu tam dokázal tamní společnost stabilizovat. Ale to, co bylo dál, už byla zase afgánská společnost, tak jak fungovala za království, za republiky, za sovětské okupace i teda těch posledních 20 let. To znamená, že samospráva je vlastně všeho podstatného, je v rukou místních uznávaných vůdců. A pokud je potřeba řešit na úrovni mezi nimi, tak tam mají mechanismus džirga, jakési poradní shromáždění, kdy se mezi sebou nějak potom dohodnou. Ale Tálibán dokonce i v té smlouvě o stažení sám sebe odmítá nazývat Tálibánem. Nazývá se Islámský emirát Afghánistán a Američani tam dodávají formulku, který Spojené státy neuznávají jako stát a který je znám jako Tálibán. Ale jinak to pojmenování Tálibán je náš konstrukt. Já nevím, ale i ti představitelé s tím souhlasili a i dneska, když se vystupuje, tak se vystupuje tím představitelé, kteří co jak vy říkáte, v čele nějaké organizace, která se nemenuje Tálibán, tak se stejně k tomu Tálibánu hlásí. Takže já si myslím, samozřejmě, podobně jako to může být diskuze i o Al-Kaidě, jestli Al-Kaida byla nějaká velmi pevná vzájemně provázaná struktura, nebo jestli to bylo hnutí, nebo jestli tam bylo jenom nějaké jádro, na které se všichni vázali, případně se k němu odkazovali. V každém případě Tálibán, ať už se nazývali jakkoliv, a jak ho nazýváme my dneska, jakkoliv tato organizace byla v čele Afghánistánu, a tato organizace odpovídající za to, co se odehrává a jak se řídí Afghánistán, tak umožnila, že se tam ty buňky Al-Kaidy etablovaly a že se tam připravovaly. Já si myslím, že to, co vy říkáte na téma migrace, to není tak úplně spojeno s tím vlastním terorismem. Ano, migrace v určitých fázích a frustrace lidí, kteří se dostanou třeba do Evropy a v Evropě očekávají, že přijdou do toho jejich vysněného ráje a on to tak není, tak může zprostředkovaně právě jako následek toho, že se nenaplní ta očekávání lidí, kteří migrují do Evropy, tak se může stát zdrojem potom pro radikalizaci a následně pro provedení teroristických útoků. Ale nemyslím si, že zdroj jako takového terorismu je jenom migrace, to ani zdaleka ne. Já jsem říkal imigrace plus islám, který tomu dává ideologii. Jo, protože tamhle křesťanští imigranti z Nigérie, kteří nám dílují drogy na Václaváku nebo dělají podvody, to je kriminalita běžná, ale pokud se to udá ideologický náboj, tak to může dospět do stádia terorismu. No samozřejmě, jako já proti tomu neprotestuju, ta situace taková může vzniknout, ale to, co se odehrávalo kolem toho roku 2001 a následně, to v podstatě mělo za cíl eliminovat tu organizaci, která se nehledí na to téma migrace, o kterém vy mluvíte, tak ta se připravovala provádět teroristické útoky, protože jednou, že ta euroatlantická komunita se jim zdá, že je komunitou, která je zásadně proti jejich přesvědčení a musí být takto likvidována. Já si myslím, že Usám bin Ládin ve svém fatvě jasně řekl, že se musí ničit a zabíjet Američané a všichni spojenci, kdekoliv se nevyskytují. Takže jako tohleto je podle mě úplně jiná kategorie lidí než migrantů, kteří přijdou do Evropy a tam
jsou radikalizováni, protože se naplní jejich očekávání. Že v průběhu migrace, dejme tomu třeba to, co se odehrávalo v roce 2015, se v těch skupinách můžou rovněž do Evropy nebo kamkoliv jinam dostávat lidé, kteří jsou určeni k tomu, aby později provedli nějaký teroristický útok. To si myslím, že je zcela zřejmé a to se také odehrávalo, to jako ten bez diskuze. Já bych tohle to nechal, pojďte na to, co se tam děje teď. A zase, už jsme se tady o tom bavili minule, já jsem říkal, že armády, nejenom naše armáda, neměla, nebo zcela pominula nějaký analýzy, pominula to, že by potřebovala si vychovat nebo najmout lidi, kteří ovládají nebo se naučí tamním jazykům, znají tamní kulturu a že by tohleto s nimi konzultovali. Pominuli to armády, což teda si myslím, že i na té operační úrovni se projevovalo, a pominuli to i politici a těm to podle mě měli ale sdělovat zpravodajské služby v první řadě vojenské, protože civilní zpravodajské služby v Afghánistánu prakticky nepůsobily. To byly všechno vojenské zpravodajské služby. A tohle šlo úplně mimo. A já si myslím, že západní vojáci se tam dost často stávali hříčkou v rukou těch, kterým říkáme těch tlumočníci, že to je něco podobného, jako když se Američani nechali ovlivnit a zmanipulovat třeba poměrně malým počtem Iráčanů, kteří jim dodávali polodezinformace až dezinformace o situaci v Iráku a že v Afghánistánu jsme to dělali 20 let. A právě proto nikdo nedokázal odhadnout to, co se stane, jakmile odejdou vojáci. A vlastně pro nás ten pád loutkové vlády, nebo takhle já si myslím, že to byla loutková vláda, nemá valný význam. Vlastně bychom asi měli být rádi, protože ušetříme víc než miliardu ročně, za což můžeme postavit 300 metrů dálnice nebo to využít nějak jinak. Ale spíše to pro nás, řekl bych, jakýsi kulturní šok, že se nám zhroutila ta drahá Potěmkinova vesnice. Ale vlastně nás to ani nemusí tak zajímat. Ale myslím si, že bychom si z toho měli vzít poučení, že se buď vůbec nemáme pouštět někam, kde to nedokážeme civilizačně, kulturně ani jinak dopředu dobře analyzovat, anebo když už tam teda z nějakých důvodů chceme jít, tak by armáda možná měla ožilet jednoho pandura a místo toho si udělat oddělení, kde si bude vychovávat překladatele, tlumočníky a znalce takovýchto končin. Na to se těžko odpovídá. Tak zaprvé taková střediska přípravy výcviku existují v České republice, a nejenom v České republice, každá armáda jim takový má. Ale souhlasím s tím, že jsme nebrali vážně některé signály, které byly až zcela zřejmé. 2017 už Američané říkali, že v té zprávě, která byla připravena, že se vlastně v Afghánistánu nic nepohybuje směrem k lepším zítřkům, že ta situace stagnovala, korupce zůstala pořád korupcí, vláda je málo efektivní, armáda sice se rozvíjí, ale rozumí se formálně rekruti za rok z 30% dezertují a dezertují se zbraněmi. Zkrátka ta zpráva už tehdy říkala po těch dvou letech, kdy tam se působilo v té výcvikové misi, že ta společnost se nevyvíjí správným směrem a že je potřeba s tím něco dělat. Já si myslím, že to byl i důvod, proč Trump se s tou svou administrativou začal vyjednávat s Talibánem. Vy říkáte, že ta organizace neexistuje. To byla ta chyba. Já si myslím, a tam s vámi 100% souhlasím,
My jsme tam šli jako vojáci proto, abychom vytvořili to prostředí. A ten hlavní úkol neplní vojáci. Já vím, že to svádí v řadě případů k tomu, že řekne, poslali jsme tam vojáka, tím jsme vyřešili problém. To není pravda. Nikdy to tak neplatilo. A pokud někdo zúžil celou tu činnost nebo to úsilí do toho daného regionu jenom na nasazení armády a splnění toho vojenského cíle, tak vlastně nepochopil vůbec nic a musí se vždycky setkat s nějakým problémem do budoucnosti. Armáda, jak jsem řekl, může vytvořit podmínky, ale nemůže tam tu společnost rozvíjet, pomáhat, budovat a podobně. A téhleté iluzi podlehli téměř všichni, včetně Američanů. A za druhé, což je asi náš problém, obecný problém, že my jsme tak politicky korektní, že si neříkáme mezi sebou pravdu. Takže všechny ty deklarace, které přišly, vždycky byly v tom vlastně pozitivním slova smyslu. Máme sice problémy, ale řešíme je a vyřešíme a všechno bude v pořádku. A ty zpravodajci, ne že by neměli informace, měli informace, samozřejmě, že asi ne tak úplně detailní, protože ono do té islámské komunity se dostat jako je poměrně dost složité. Snažíme se o to, snažili jsme se o to, nejenom tady, ale kdekoliv jinde. Je to zkrátka složité. A informace o špatném stavu byly prezentovány i politikům, ale jak jsem řekl, politici je velmi často nechtěli slyšet. Což je ale také pravda, že i ty zpravodajské informace neobsahovaly tu hlubokou pravdu, která se týkala bohužel i třeba morálních vlastností třeba těch vojáků, velitelů, kteří měli do budoucnosti bojovat. Všichni jsme věděli, že existují v úzovkách dvě armády. Ta jedna, to byly ty speciální síly v Afghánistánu a pak byla regulární armáda. Na speciální síly se dalo spolehnout, protože to byly skutečně elitní a vybraní vojáci a myslím, že ti bojovali velmi dobře, ale bylo jich málo. Jestli se někde soustředí a vytvoří nějakou strukturu, která bude dál bojovat s Talibanem, nevím, ale nejsem zrovna v tomto smyslu optimista. A pak byla ta regulární armáda, která bohužel trpěla těmi neduhy, ať už to byla korupce uvnitř armády, ať už to bylo neplnění povinností, ten morální stav, disciplína velmi nízká, neošetřování zbraní a podobně. A tuhletu situaci, tu jsme sice věděli, ale nikdy jsme ji nepřikládali tak velký důraz, jako by to mělo být. A vy jste mluvil o Sovětském svazu, kdy Sověti se snažili nějakým způsobem, sice z jiného důvodu, ale také přebudovat afgánskou společnost a Afghánistán dostat do pozice, kdy ho budou kontrolovat a nestane se tou hrozbou z toho jižního křídla, ale to byla otázka spíš studené války. Tak afgánská armáda, která byla takhle budována Sověty, podobným způsobem nebo s podobným cílem, se podobně chovala v boji proti mudžahedinům, kdy se vojáci vzdávali, předávali výzbroj, dokonce i přecházeli celé jednotky na stranu mudžahedinů. A to jsme si měli uvědomit a my jsme jaksi na to zapomněli, že tohle to tady zkrátka probíhalo a dokonce nás nevarovalo ani to, co se odehrávalo v Iráku, kdy začal a nastoupil islámský stát, kdy se úplně stejně chovala irácká armáda a teprve pozdějšími kroky se jí podařilo stabilizovat a ten islámský stát porazit, ale za cenu obrovských obětí. Ale přece jenom Afghánistán není Irák. A populace v Iráku je podle mého názoru také jiná, než ta v tom Afghánistánu. A to byla ta chyba, kterou jsme se dopustili, za kterou neseme tu plnou odpovědnost. A proto jsme byli tak strašně překvapeni, že Talibán, zejména v té finální fázi, byl tak rychlý, že jsme nestačili ani sledovat, jak se rychle mění mapa, kterou jsme připravovali a kterou jsme aktualizovali podle toho, jak Talibán postupoval. No, já ano, souhlasím s váma naprosto, že paralela mezi Afghánistánem a Irákem by byla zavádějící. To je právě to, co my děláme. Ano, budeme dělat paralelu, protože paralela je, že jsou jiní než my. Jsou to úplně jiný společnosti. Obě. To, jak jste říkal, že armáda má tahle ta centra, houby, promiňte, nemá. Má, někam leje prachy
Ale kdyby je měla, tak má své tlumočníky. A nemusí tam najímat ty, kteří ani neumějí česky a tlumočí do angličtiny. A vím to i proto, že když se 35 let pohybuju v poměrně malém rybníčku lidí, kteří se věnují této problematice, tak každý, který potom jde někam k tajným službám nebo nějaký student, my tam ty studenty doporučujeme, jo? Takže vím, mám velmi dobrý přehled o tom, jaké jsou možnosti a schopnosti, nebo je tam nedoporučujeme a oni je tam stejně vezmou, bohužel. Jaké jsou možnosti zpravodajců u nás, a je to špatně. Armáda by opravdu si měla odpustit drahou techniku na úkor toho, a fakt by to nestálo tolik, že by měla dobře udělaný analytický pracoviště, ale nemá. Nemá, bohužel. Tam se berou politologové, berou tam různí absolventi a absolventky obskurních mezinárodních studií a tak. A je to opravdu špatně a projevilo se to. A ještě k tomu, já odmítám to pojmenování Talibán, protože oni sami si neříkají Talibán. Říkáte, s kým se jednalo? Kdyby se tomu říkalo Afgánská národní fronta, tak by to neznílo dobře, dosti dobře jako nepřítel, nebo rada afgánských náčelníků, jak by to taky neznílo tak dobře. Pamatujete si ještě z 80. let, jak Sověti říkali úplně těmž lidem, proti kterým oni tehdy válčili? Oni jim říkali dušmani. Jo, oni jaký prostě vzali cizí slovo, dušman znamená vderý nepřítel. A ve východním tisku, ve východních sdělovacích prostředcích se nazývali dušmani. V západních, aby to znělo naopak přátelsky, jak se říkalo, tak se jim říkalo mudžáhidové. Jo? Ale byli to furt ty samí Afgánci, kteří nebyli ani mudžáhidové, ani dušmani. Já si pamatuju za války v Perském zálivu, kde jsem teda dělal právě to, jo, dělal jsem toho tlumočníka, styčního důstojníka, co teď nemá armáda naše. Tak jsem se bavil se saudskými důstojníky, kteří byli v afgánské válce proti Sovětům. A já jsem říkal, ale to přece nebyli žádní mudžáhidové, protože oni tam šli ideologicky pevně, že jdou pomoct svým bratrům ve víře. Afgánci bojují vždycky za sebe, za svou rodinu, za svůj kmen. Takhle, no, to je pravda. Říkali to jenom do té doby. Takhle se třema z nich jsem se bavil, než tam přišel nějaký politruk. A pak teda, jak si změnili takticky téma. A tohle to my ale nevíme. A pokud to nebudeme vědět, tak dostaneme na zadek úplně stejně v Mali. Já nevím, jestli dneska v tomto okamžiku a jaký má armáda prostředky a jak připravuje své lidi. V době, kdy já jsem náčelník generálního štábu, vojenská a zpravodajská služba byla v podřízenosti generálního štábu. Dovolím si alespoň za to období, o kterém já mluvím, tvrdit, že to není tak tragické, nebo nebylo tak tragické, jak mluvíte. Kolik jste tam měli lidí, kteří... To vám 100% neřeknu. Kteří uměli paštu. Já vám to řeknu. Nikoho. Protože bych ho musel znát. Neměli jste tam vůbec nikoho. Možná, že třeba jste skutečně někoho neznal. Ale upřímně řečeno, to není téma na takovýto rozhovor. Ale mluvit o Talibánu nebo o něčem jiném, nebo jak nazvat. I Talibánci akceptují tento název. A jestli to je nebo není v tom celém rozsahu ten název zahrnující to hnutí, které my pod tím Talibánem označujeme. Já si myslím, že to není to úplně podstatné. V každém případě tato organizace, věřím tomu, že do budoucnosti, až se to všechno v té Afghánistánu uklidní, takže najde nějakou, řekněme, vstřícnější cestu
na to, jak trochu pozvednout jejich společnost ve vztahu k vyšším těm lidským právům, než to bylo do minulosti. I když chápu to, že to, co my říkáme a odsuzujeme, že ten určitý striktnější výklad šarí, že je pro nás neakceptovatelný. Můj názor je, že my jsme udělali to spíš ještě k té poznámce před chvilkou diskuze, že my jsme si zvykli všechno posuzovat našima očima. Teďka nemyslím to, jestli někdo by měl být považován a posuzován schovivě, protože někomu uříz hlavu a my bychom to řekli, to asi není v pořádku, no ale pozor, takhle to nedělejte. Já si myslím, že my jsme si spíš začali vysvětlovat naše normy žití, naše demokratické, tak jak říkáme, normy, vzájemné vztahy, že jsou optimální pro všechny ostatní, se kterými nějakým způsobem komunikujeme. A ukázalo se to, a já tvrdím, že to je už chyba, která se stala v Bosně a Hercegovině. To dneska Bosna a Hercegovina není tím státem, tak jak se konstruoval. A pořád tam ty problémy vznikají, možná že se dokonce prohlubují, jak mám informace v poslední době. Tak to byl pochopitelně i Irák, který vyústil až nakonec potom v etablování a rozvoji islámského státu. A tak to byl i Afghánistán. Zkrátka bychom měli akceptovat, že daná komunita chce žít podle nějakých norem, které se nám nemusí líbit. Ale pokud nás bude ohrožovat a pokud si to prostředí vytvoří podle svých představ i náboženských, které, jak jsem řekl, se nám nemusí líbit, tak bychom měli to zasahovat. Já si to myslím taky. Ale na druhou stranu bychom měli být natolik zase striktní i my, že bychom neměli nechat zasahovat tyto lidi, kteří sem přijdou být jako migranti, aby si činili nárok na to, že oni tady budou se chovat tak, jak se chovají v těch svých mateřských státech. A to je problém, který dneska já vidím ve Francii, v Německu, v Belgii, ve Švédsku. Říká se to no-go zóny, že kde de facto neplatí zákony toho daného státu, ale platí tam třeba ten zákon šaria, který velmi často, a můžeme si přečíst, skončí třeba nevím, vraždou dcery, protože se nepodřídila přesně těm normám islámského práva a namluvila si třeba místního občana, který byl křesťan, tak její bratr zabije třeba, že? Což jsou tragické případy. My se o nich takhle dovídáme vždycky ze sdělacích prostředků. Ale je to příklad toho, že my nejsme schopni striktně a jednoznačně vymoct tu vládu práva toho našeho na našem území. A to si myslím, že je také chyba. Takže neměli bychom vyvážet tu naše, ano. Ale měli bychom velmi striktně trvat na tom, aby i to platilo u nás i z té druhé strany. A to se neděje. Ano, s tím naprosto souhlasím a proto říkám, že terorismus je imigrace plus islám. Protože mimochodem to, co jste říkal, vraždy ze cti, to se netýká zdaleka jenom muslimů. Takhle vám dceru podřízne jako slepici klidně i koptský křesťan, který přimigruje z Egypta, protože je to prostě otázka cti rodiny. Ale to není spojeno s náboženstvím. Kriminalita tohoto typu je vázaná na kulturu. Ale to, co je nebezpečné, je, že islám imigrantům v Evropě dává ideologickou základnu pro zdůvodnění akcí proti té většinové společnosti. Takže tohle je něco, co právě já si myslím, že by se mělo hodně zohledňovat a ne teda hnát armádu do Mali. Že jo? Ale jinak teda buďme rádi, že ty, kteří jsou Talibán, že se chová v podstatě dost velkomyslně. Teď ovšem nevím, jestli neporušuju za nějakou naší zákonnost, protože u nás byli již pravomocně odsouzeni lidé za schvalování terorismu jenom tím, že říkali, že teda Talibán něco dělal dobře, tak
tomu bych se chtěl. Tak já myslím, že tady ale, to není to téma, ale, o kterém by teďka mluvíte. Ale teda jako oni skutečně se, zatím to vypadá, že se nemstí, že nedělají masakry, dělají to velmi, velmi dobře a inteligentně a vypadá to, že to bude kopie v podstatě toho, co tam udělali před 20 lety nebo před 25 lety, kdy skutečně nastolili po dlouhé době mír, což bychom měli vnímat jako pozitivní věc. Jo, to je pravda. Otázka zní, zda, jak vy říkáte, teďka tam prosazují to kázeň obyvatel a normy, které chtějí prosadit pro řízení státu jenom těmi mírumilovnými prostředky. Říkám, už dneska jsou informace o tom, že řada oblastí se stává oblastmi, kde platí velmi striktní výklad práva šaria. Jsou oblasti, kde právě naopak třeba se ponechávají ženy ve státní správě, nebo lépe řečeno v úřadech, můžou dívky chodit do školy a podobně. Uvidíme, tohle to všechno se podle mě ještě bude nějakým způsobem urovnávat a uvidíme, v jaké pozici vlastně zůstane ta aplikace těch islámských norem a zda Talibán skutečně bude tím Talibánem více otevřeným, komunikativním, vstřícnějším, tak jak říkají jeho představitelé momentálně v Kábulu, ale Kábul není Afghánistán jako takový. Že jo? Je potřeba vidět, že i do budoucnosti, a vy jste to správně řekl, že i v době, kdy šéfoval Afghánistánu Talibán před rokem 2001, nikdy neměl kontrolu nad celým územím a vždycky tam byly nějaké buď dohody s těmi místními představiteli kmenů a různých těch oblastí, anebo se tam s nima válčilo až do zničení jedné té strany. Že? Oni se spíš dohodnou vždycky. No, jo a ne, ale víme, že Severní aliance se nedohodla. Že? Ta vlastně potom... Dobře, já myslím si, že zase to je... V každém případě Talibán bude mít určité problémy, jakým způsobem tím státem vládnout. A může se stát, že budou oblasti, kde budou skutečně rozdílné názory na jeho řízení a tam potom se bude asi pravděpodobně vážit, co převýší se. Já myslím, že ne, to říkáte trošku jinými slovy, to, co jsem říkal na začátku, že každá část Afghánistánu si vládne sama. A pokud někde budou osvícení, pokud tamhle v Herátu se rozhodnou, že nechají holky chodit do školy, tak to, čemu já právě nechci říkat Talibán, protože Talibán nemá celou afgánskou působnost. Jo, to je jako by ta rada těch, kteří se potřebují na něčem dohodnout na celoafgánské úrovni, což v tomto případě bylo pouze, že chtějí vyhnat cizince. Ale potom oni nechávají každou tu oblast, každou společnost, aby si vládla sama. Třeba já vím, že se hodně ukazují fotky ze 60. let, jak byl Afghánistán skvělý, svobodný, západní a jsou tam ty fotky holek, který mají krátký vlasy, jsou nezahalený a chodí do školy. No jo, ale stejně tak, kdybyste ukázal úplně ze stejné doby fotky o 50 kilometrů dál, nebo jenom o 10 na předměstí, tak tam je to, čemu říkáme hrůzovláda. Ta společnost, když dospěje k něčemu sama, tak se to prosadí. Ale v Afghánistánu nelze v žádném případě nic prosazovat zhora. To je ta zásada, kterou jsme měli respektovat. Jo, já tvrdím, že bych to viděl nějak jinak. Jako v každém případě, jestli se bude vláda v Afghánistánu odehrávat formou doporučení nebo nějakých zásad, které je potřeba respektovat generálně a ten zbytek potom, ať si dělá každý vůdce nebo každý šéf toho oblasti, distriktu, jak tomu budou říkat, to zkrátka záleží si myslím na té vládě a to je to, co bychom měli respektovat i my. Naše představa řízení státu je velmi přesná, jasná, všichni ví, jak se má postupně volit, až
hlava státu, co to je parlament, jedno, jestli tomu říkáte parlament nebo džirga, to je úplně jedno. Ve skutečnosti je tady nějaká úroveň, která reprezentuje obyvatelstvo a měla by o spoustě věcí rozhodovat. Ať se tomu dělají, co chtějí, ale jak jsem řekl, až po nějakém čase budeme schopni vyhodnotit, jak vlastně bude Afghánistán vypadat a zda to, co dneska, už to říkám podruhé, prezentují představitelé Talibánu, že budou tím Talibánem jiné doby, nové generace, tak jestli to je pravda, nebo jestli se zpátky dostanou před ten rok 2001. Já věřím tomu, že budou mnohem komunikativnější, ostatně už vyslané delegace na jednání, ať už jsou do Saudské Arábie, pokud jim v Turecku, Pákistán samozřejmě, ale překvapivě Čína a Rusko. Taky v Iránu. Taky v Iránu. A dokonce i vyjádření, když Číňani tam budou mít v uvozovkách výhrady vůči jejich obyvatelům muslimům a budou tam zavírat a přivychovávat, tak to k těm Ujgurům dělají. Takže to je jejich věc, což doteďka nebylo. Že? Doteďka byly poměrně jiné názory. Afgánci ne, Afgánci. Jako se, ty se starali o svůj stát. No dobře, ale bratry, to si myslím, že to tam... Alespoň teda já jsem měl takovou informaci. A co mě překvapilo, ta vstřícnost k Rusku. Protože, no dobře, přece existuje nějaká historická paměť, jo? A rok 89 není tak daleko. Spousta lidí, kteří dneska se tam etablují jako ve vysokých pozicích Talibánu, tak bojovala proti Sovětům. Uvidíme, jak to bude fungovat. Myslím si, že z tohoto pohledu Rusové budou mít eminentní zájem na tom, aby měli s Talibánem nebo s Afghánistánem dobré vztahy, protože pokud by se stal tím kanálem, kterým budou proudit do Uzbekistánu, Tádžikistánu a dále do Ruska ti radikální islamisté, tak by se mohlo stát, že s tím budou poměrně velké problémy. Tohle, pane generále, je přesně to nepochopení afgánské mentality. Proč nemají problémy s Ruskem? Afgánci nedokážou, takhle, oni nemají historickou paměť. Protože Afgánci vědí, že všichni jsou jejich nepřátelé a že Afgánci jsou nejlepší. Takže tam nepotřebují žádnou historickou paměť. A to, že mají teď dobré vztahy s Ruskem, znamená, že jsou pro ně výhodné. A oni je obratem zradí. Tam není žádná věrnost. Lstiví Afgánci, jak se praví, že v knize, jak jsem vyhrál válku. Já jsem tam fakt takhle zažil, to je od té nejnižší úrovně až po úroveň státu. A my jsme s tímhletím nepočítali. A právě proto my jsme naivně očekávali jakousi loajalitu těch, které jsme tam opustili, ale oni dali přednost tomu, že se dohodnou okamžitě, obratem, že se dohodnou s těmi protivníky a ti protivníci je prostě nechali. Protože proč by je měli vraždit, tím by si jenom udělali nepřátele. Mimochodem, jak odhadujete, to mě zajímalo, já třeba netuším, jak to teď bude, jak odhadujete, že to teď bude na čistě právní mezinárodní úrovni, jestli budeme stále uznávat prezidenta Ghaniho, který podobně jako když se říkalo a psalo o prezidentu Benešovi, říkal, že má plán a měl aeroplán, akorát, že teda lstivý Afgánec Abdul Ghani si do něj ještě nacpal ty strašný spousty nakradených peněz, který my jsme mu tam nacpali. Tak jestli teď ho pořád uznáváme jako prezidenta legálního a stejně tak, jestli ta vláda, co se rozprchla, jestli je vláda, nebo jestli pan prezident Zeman překousne svou nechuť vůči tálibům, neboť u Kábulu se bojuje za Prahu, a jestli pošle novému emírovi blahopřejný telegram. Jak to vidíte z téhletý stránky? Předně, já jsem nesázím úplně s tím, aby sama, jo. Já si myslím, že ano, mrzivý Afgánec teďka mluví s Ruskem a hledá podporu, proč ji potřebuje.
A protože mimochodem většina zatím teda západoevropských států řekla, že zastavuje jakékoliv pomoci Afghánistánu do té doby, než se tam vyřeší situace. Jim je to jedno. Oni mají Saudy, Katar, samozřejmě, Pakoše. Ale ono to vždycky něco za něco. Buďme si vědomi toho, že to není tak úplně černobílé. Tak to za prvé. Za druhé, ano, to máte pravdu, že ten problém tam existuje. Vím, že už dnes se debatuje o tom a doporučuje se, protože nikdo nemůže donutit prezidenta Ghaniho, který skutečně utekl potupným způsobem, že jo. Ano, ale asi v této oblasti není jediný, kdo se takhle choval v těch diktaturách. Takže by měl odstoupit, formálně měl odstoupit, aby ten prostor uvolnit. Ale myslím si, že pokud se Talibán, a zase dobře, tak bude to trvat možná několik týdnů nebo možná měsíců, ale pokud ten Talibán etabluje nějakou strukturu, v jejich čele bude formální šéf a bude tam ještě nějaká možná vláda, nebo jak to bude jmenovat, ale tak nám nezbyde nic jiného, protože s nimi budeme muset komunikovat. A na to, aby jsme s nimi komunikovali, tak je budeme muset uznat. Protože ta situace to bude vyžadovat. A Tchajvan se dá komunikovat, i když ho neuznáváme jako samostatný stát. Dobře, to ty představitelé, ano. A to za prvé. A za druhé, Taliban asi tam udělá poměrně rychlý proces, protože on se nedomluvil s afgánskou vládou, tak jak se původně předpokládá, že tam vznikne nějaká přechodná vláda a po té přechodné vládě se vytvoří teprve ta formálně správní struktura, to byla ta naše představa, kterou jsme doporučovali a kterou si mysleli představitelé dnes už bývalé afgánské vlády, protože si myslím, že fakt už nefunguje, takže tam bude nějaký období, kde se všichni domluví a formou demokratických voleb si zvolí své představitele, což si myslím, že je absolutně mimo. Ale Taliban proti tomu byl, dneska nebude mít žádný oponenty. A já jsem teďka četl, že ministr, myslím, vnitra afgánský vlády se někde ukrývá v nějakém odlehlém koutě Afghánistánu a vyhlašuje, že bude dál bojovat až do Tora Bora. Ne, tam. Omlouvám se, že neznám přesně ten název. V Pančíru. Ale to není podle mě reprezentant státu, že jo, v tomto případě. Takže jakmile se tam bude pořád říkáme vláda, ale já fakt nevím, jestli to je správný výraz. No, jako jestli se etabluje. Reprezentanti navenek, vyhlásí, že vládnu Afghánistánu, tak bude muset, ať se nám to bude líbit nebo ne, dříve nebo později, když neuzna, tak určitě s tou vládou jednat a její představiteli. A pokud, jak jsem řekl, Talibán udělá to, co udělá, co slíbil, a bude budovat Afghánistán, byť podle jejich představ, které se nám nemusí líbit, tak zkrátka se s ním budeme bavit a nevidím důvod, proč bychom měli dál se dívat na Afghánistán skrz prsty. Mimochodem, někdy v Saúdské Arábii se podobné tresty, jako třeba se odehrávají v Afghánistánu, nebo pod tím právem šaria, také uskutečňují a také dělám, že to nevidíme. Takže to není pravda. Já, když jsem byl styčným důstojníkem naší jednotky v Saúdské Arábii za války v Perském zálivu, tak naši chrabří hoši přišli, že se chtějí podívat na popravu. A velitel, který byl rozumný, tak říkal, běž to vyjednat, to bude zase průšvih, oni tam někde budou fotit. Takže já myslím, že provedení v Saúdské Arábii je... Je to všeobecně lidské. No. Jo, ano, ale ta realizace v Saúdské Arábii je, řekněme, ličtější než v tom Afghánistánu. Dobře. Takže tohle to je, to je zkrátka odpověď na vaši otázku, zda budeme někdy s Afghánistánem a Talibánem v jeho čele se bavit a budeme ho uznávat jako reprezentanta té dané společnosti. No jo, tak já děkuju, bylo to hezké. Já děkuju taky. A budeme se těšit na další vývoj situace. Já nevím, jestli se budeme těšit na vývoj situace, ale bude to ještě zajímavé. Myslím si, že to přechodné období, které Afghánistán čeká, že ještě přinese některá překvapení,
I když podle mého názoru ten cílový stav bude takovej, jak říkáme. Ještě k tomu terorismu, což teda, pardon, že ještě to otvírám, ale podle mě to, co by skutečně reálně mohlo hrozit z Afghánistánu, je, že jak jsme tam nacpali spoustu zbraní bez jakékoliv kontroly, tak někdo je to tam schopný odprodat dál. Prostě proto, že tam ty zbraně fakt jsou. Já si pamatuju, jak se zoufale Američani snažili po konci sovětské okupace odkoupit od tamních... Stingray. Ano. Jedno možné protiletadlové střely, protože jim bylo úplně jasný, že lstiví Afgánci, když jim za to někdo zaplatí, tak to opravdu můžou té takzvané Al-Káidě, to můžou klidně odprodat. Já si úplně souhlasím a zase se vrátím k tomu bližšímu teritoriu, té Bosně a Hercegovině, kdy tenhle ten problém to také byl. My jsme měli za úkol vlastně pátrat a odebírat zbraně v maximálně možné míře a přesto Bataclanu byly použity AK-47 vyrobené v Jugoslávii. No právě. No. Takže potřeba, ano, to je jeden z velkých problémů, který se může stát do budoucnosti, ale zatím se potvrdil tím, že Taliban může být znova tím podporovatelem Al-Kaidi nebo jiné teroristické organizace. Ne, Taliban, prostě někdo tam někdo, v té vesnici, ano, může, kdo si skoval protiletecký komplet. Ale to se konec konců říkalo už na Divokém západě, že Rudochům, omlouvám se za politicky nekorektní termín, že původním obyvatelům se nesmí prodávat kořalka a zbraně. Jo? Takže od Afgánců nekupovat opium a nedodávat jim zbraně. A máme vyřešený terorismus. Doufejme, že jo. Tak jo, děkuju moc. Naschle.